číslem 11 Tereza Ocelková, majorentky taneční školy mění Rudolf Zlín. S číslem 10 Barbora Novotná, poděbradské majorentky. S číslem 9 pak Barbora další, Matriaková, dolečíčná jednota Sokola Kladno. Osmičku má pro dnešní večer Pendola Marková, Mazlící vnuk. No a názvem mažoretkové skupině vítáme také Kristinu Kraslovou, postolovratské mažoretky. Dobré číslo číslo 7, šestku má Markéta Husková, panenky České Budějovice. Pětku má Dominika Ipolotová, poděbradské mažoretky. Čtyřku Alexandra Kovářová, panenky dále Nikol Pekáčková, pomníky kosmonosy. To je výška číslem 3. Dvojku pak má Anela Tarabíková, ty velký Praha. Dvojku Kateřina Felnerová, Arnika, Moravská Třebová.